jednacím pokoji, pan Ralst ve svém pokoji, pan Bren též, slečna Kejsvelová v knihovně, pan major Metal ve sklepě. No až zjistím, kdo z vás měl hál, budu to přesně vědět. Takže teď vám dám nový stanoviště. Mně se to nějak nezdá. Ne, podle mě je to past. Co ti chcete říct? No nevím, ale podle mě je to past. Podívejte. Pane Parajčíny. Ano? Vy jste hrál přijímací pokoj, že jo? Asi. Paní Rostová, vy umíte hrát na klavír? Ano, trochu. A umíte to zahrát přesně tak, jak to hrál pan Paravičíny? Dun, dun, dun. Ale ano, nechte toho, je to hrozná písnička. Tak jděte do přijímacího pokoje a než vám dám znamení, tak můžete začít hrát. No to bychom měli. Pane Vren, vy byste mohl jít do kuchyně a polídat paní Rostnový jídlo. My jsme měli pana Vrena. Aha, major Metcalf, tak vy půjdete do pokoje pana Rostna a přeskočíte telefonní příchod. Sečno Kejsvelová, vy půjdete do sklepa. A co budu dělat já? No vy budete dělat, co jsem dělal já. Půjdete ven a přeskoušíte telefonní vedení. Najdu si tady svůj kabátek. Paní Rostová! Paní Rostová! Ano, seržante? Ano? Tváříte se nějak spokojeně. Už víte, co jste chtěl vědět? Ano, to vím. Taky vy už víte, kdo je brát? Ano, vím. Ano, a kdo? To byste měla vědět vy. Protože tím, že jste zamlčovala, co víte, jste se vystavovala nebezpečí. Vy už jste mohla několikrát přijít o život. Co tím myslíte? Hele, paní Rousnová, vy si myslíte, že lidé od policie jsou hlupáci. Ale já dobře vím, že případ ze statku Longridge znáte z vlastní zkušenosti. A vy jste paní Bojelovou poznal. Proč jste to neřekla? Nevím. Měla jsem na to prostě zapomenout, nemyslet na to. Jmenovala jste se za Svobodná Váringová? Ano. A učila jste ve škole, kam ty děti chodili? Ano. A je pravda, že Jimmy vám napsal dopis a prosil svou hodnou mladou učitelku, aby mu pomohla. Vy jste na ten dopis ale vůbec. Ale vůbec neodpověděla. Ale já jsem ten dopis vůbec nedostala. Prostě já se nezajímalo. To není pravda. Já jsem ten den onemocněla. Vysala jsem do nemocnice a ten dopis zůstal doma s ostatní poštou. A když jsem se vrátila, tak... Bože, chlapec už byl mrtvý. Umíral. Umíral a pořád věřil. Pomoc, ale bych tenkrát věděl. Já nevím, jak je možné, že se něco tak příšerného může stát. Já to příšerný. Já myslela, že naše policie nemůže nosit zbraně. Policie ne, ale já nejsem od policie. To já volal z telefonní budky, že jsem komisař Hegben a že jsem posílám trotla. To já přes telefonní vedení. Víte, kdo jsem? Jsem George. Jimovu bratr. Posaďte se, paní Rousnová, a nezačněte křičet. Nebo vystřelím. Chtěl bych si s vámi trošku popovídat. Když Jimmy umřel, tak jsem si řekl, že je všechny zabiju. Bim, bam, bim! Ta zlá, hnusná ženská zasloužila něco horšího než vězení. Tak jsem se po ní plížil. A mlha. Ha, to má legrace! A Bojlova, boho pomoc! Ale je řada na vás. Ale když mě zabijete, tak už se odsud živí nedostanete. Jsem unavený, nikdo mi vzal liže. Ale to je teď jedno. Stejně jako to byla legrace si tady hrát na policajta. Ale ten výstřel bude slyšet a všichni se přiběhnou. Bude lepší, když to udělám jako předtím, aby já nezajímavé! Georgi, přestaň! Georgi, přestaň! Georgi, prosím tě, snaž se vzpomenout. Vzpomeň si na naše dětství. Vzpomeň si na zvířátka ze statku. Vzpomeň si na... Harik! Na pešky, na Harika a pešky. Já jsem Catherine, Katy. Sestra, jsem to já, víš,
Ano, poznala jsem tě podle toho, jak jsi zakrucoval vlásky, tam je celá cesta do Anglie. Já chtěla jsem tě zase najít, já jsem tak se zdala, že tě mám udělat. Odvezu tě někam, kde tě bude dobře. To vždycky mě jde do toho, že to bude kroplo. Plný blázen. To je perfektní. Z toho úplně vedle. To jsi v pořádku? Naprosto v pořádku. No ty jo, a. Všechno už je v pořádku, dostal prášky a teďka bude chvilku spát. Hned od začátku jsem viděl, že to není policista. A jak jste to mohli vědět? Viděl jsem, že je to vrah, protože od policie jsem tady já. Ano, je to tak. Jdu se tady na něj podívat ještě jednou. Já jsem si pomyslela, že to byl ten paralíčín. To ještě proberu ten jeho vůz. Tam určitě nejdu nějaký švýcarský hodinky. Co jsi dělala v tom Londýně? Já si jenom spíš, co jsi tam dělal ty. No, já jsem ti tam totiž byl koupit dárek vašeho výročí. Ne. Já taky. Ten byl opravdu. Já nechtěla, abys to viděl, podívej. Tak jsi to neřekla. To jsem si koupila. Ježiš. To je ale kvalita. A kouříš je? No, jestli se do nich dostanu, tak... Dostanu já! No, vidíš, já jsem ale zapomněl. No a co to bude? Koupil jsem ti klobouk! Klobouk? Vidíš, že klobouky... No, ten je prostě ale tak paní v krámě říkala, že je podle nejposlednější módy budeš nosit, vy? Určitě. Sluší ti. Paní Rásnová, v kuchyni se vám něco strašně pálí. Ježiš,